Ústředním vojenském veterinárním ústavu v Hlučíně proběhla druhá plánovací konference na již známou akci Hlučín Darkovičky, kde každoročně probíhají vojenské ukázky. Cílem vlastně této druhé plánovací konference bylo skoordinovat soustředěný výcvik sil podpory a společných sil, které proběhne v rámci těchto ukázek. Tuto událost však předznamenává velká příprava, která si podmiňuje účast mnoha fungujících složek. Po představení hostů bylo na konferenci zhodnoceno první setkání. Poté vystoupili představitelé organizačního štábu Slezského zemského muzea či města Hlučín. V rámci konference byli přítomní seznámeni také s prostory, kde celá událost proběhne. Po teoretických poznacích se přítomní přesunuli do vojenského areálu Hlučín Darkovičky. Také letos se můžete těšit na letové ukázky letounů armády České republiky, ale i ukázku boje o pevnost pojetí taktiky roku. Uvidí novinky v naší armádě, kolový obrněný transportér, pandur, různé typy a modifikací terénních vozidel Iveco a zase se stretnu s bojovým vozidlem pěchoty dvojka, tankom T-72-4CZ. No a s leteckou technikou jako Gripen, Alka, a bojovým vrtulníkem M24 a Mi-171Eš. Při vzpomínkové akci, akce Hlučín Darkovičky, budou přístupněny objekty Slezského zemského muzea v areálu Československého opevnění Hlučín Darkovičky, a to konkrétně alej, obora i řopík. Celá akce proběhne v měsíci květnu. Zároveň bych chtěl všetkých divákov Moravskoslezského kraje, ale z celé České republiky pozvat na tuto akci, která proběhne 21. května od 9 hodin. Z Hlučína Markéta Aníková.